Já vás zdravím, já jsem Forbidly a se mnou tu je Řezník, což je můj zástupce a jeden fanoušek, který je tady Kubíkus a já jsem Lemínek, hraju za Ziru a tady Řezník za Panteona. Tady v tomhle videu se asi povíme, no, s Řezníkem si tady povíme, proč dlouho nebylo video, jak to bude s těma videama a teda. Tak, jestli chceš, můžeš k tomu něco říct. Omlouvám se za faily, protože mám level 5 na lolku, jo. Jo, můžete ho omluvit, prosím. No, Řezník bude mít naši grafickou stránku našeho YouTube. Už si zamluvil, že? Ano. Já zkusím napsat tomu fanouškovi. Jdeš na bot? Pojď za mnou. Okay. Tak zkusím, jestli odpoví. No, tak nic. Video na Boss Games už mělo být asi před rokem, jak jsem... Kurva. Mělo být před rokem a nějak se to nevydařilo. Ti, co měli natáčet, prostě nenatáčeli. Jednomu se podělal komp. Já jsem nemohl, protože jsem neměl vůbec čas. Hrál jsem tady s Řezníkem, že? A prostě už to mělo být prostě dřív, no. Ale nějak se to zvrtlo a nemohli jsme natáčet všichni. A proto se to obnovilo a tohle bude tak první historický video na Boss Games. Pojď do něj, pojď do něj, pojď do něj. Já se tady flashnu. Jak se mi to řve? No, tak si to stlum. A promiňte, že nebudem tolik kecat, ale nebudeme tolik kecat, protože se musíme i soustředit na hru. A Boss Game bylo teda založeno před rokem, mělo už být video taky před rokem. A měli jsme natočených pár dílů Minecraftu, ale jak se kamošovi zase podělal ten kompl, tak pojď za mnou na hru. Jak se kamošovi podělal ten kompl, tak vlastně nemohlo to zrendovat, nemohlo to dát na YouTube. A já už jsem měl, myslím, před týdnem nachystané, a i včera, nachystané video, ale vždycky se nějak pokazilo, nevím proč. A ty mi pojď help, rychle, díky. Prostě nějak se to vždycky pokazilo a už jsem mi to nechtěl včera natáčet. A tady máte teda League of Legends. Kurňa, pomož mi. No já se snažím, ty vole. Promiňte za faily. Máme určitě Trému první video, že? No tak Řezníkovo první video určitě není. No já jsem natáčel dřív, ale to bylo hrozný. Do háje, sorry. Tak, ale povím, protože Řezník to hraje 3 dny, že? No. Tady Gangplank, víš, Kubíkus, to hraje se mnou už 2 roky. Možná taky bude natáčet, když na to bude mít čas a kdyby chtěl. Přibereme lidi, kteří mají lepší hlas než já, jsou lepší než já a umí natáčet, mají přesto natáčet výkonný počítač a hlavně aktivitu, aby měli, protože lidi bez aktivity já neberu. Jo, a nábor budu mít na starost já. Já možná pomůžu trochu. Ano, možná pomůže. Já mu tady pomůžu. Takhle. Běž z druhé strany. No tak nic, od za mnou. Tak, já mu tam hodím stun. Jak jsem říkal, Řezník to hraje už 3 dny. Je v tom dobrý, ale furt mu to nejde. Ještě co bych chtěl povykládat o Boss Games je, že lidi fakt budeme nabírat jenom podle těch podmínek, co jsem teď říkal. A to bych tak mohlo být, že já teď se můžeme soustředit na hru. Tohle video nemusí být nějak dlouhý. Stačí tak. No, stačí, jo, já vidím to video tady vpravo nahoře, jak dlouhý je, takže to se nemusím bát. Já bych to tak dal 10 minut. Vypadni se Juana. Já mám teda fakt trému z prvního videa, historicky prvního videa na Boss Games.
Já jsem taky nenatáčel poprvé, měli jsme s kamošem, který byl můj bývalý zástupce, jeden kanál a ten prostě jsme se rozhodli, že to necháme, protože nás hejtři strašně štvali. Prostě, kdybych to tak správně řekl, tak nás vykopli úplně z YouTube, což nás donutilo teda smazat kanál, spíš kamoše byli jeho, já jsem se jenom přidal a sakra, co jsem to teď udělal, já jsem a vlastně jak jsme to smazali, tak jsem se rozhodl udělat nový kanál s mým jménem, tady vidíte moje bývalý jméno, to nekradl jsem účet, když jste se ptali. A ty mi tady pomož, pojď do nich. Já ho znova stunu. A bacha na ně, bacha na ně. Já tak silný nejsem. To spíš tady Kubíkus. No. Už je dole. Už je 4-1. No já bych to tak dal 10 minut. 5 minut jsme povídali o Boss Games a dalších 5 minut bychom mohli povídat normálně o hře a teda. Dobře. A může mít. Tak, já bych teda povídal o hře. No. Co bych tak povídal? Že League of Legends teďka hraje hodně lidí. Ano, League of Legends se stalo hodně světově známou hrou za poslední rok, když jsem sledoval. A je to teď nejhranější, nejhranější online hra, když nepočítám určitě Dotu. Teda bude taky vycházet free to play za chvíli, doufám teda. Dota? Aha. No ty máš, já mám. Z toho možná někdy vyjde video, ale pokud se tady řezník rozhodne a udělá z toho video, že? No, budu se snažit. Já se to nechci instalovat, promiňte, ale potom recenze na hry bude tady mít řezník, já budu mít retro sérii her, takže to budou jak kdyby balíčky starých her a teda. Budu se snažit teda ty recenze psat co nejrychleji, ale není to nic, že by vycházely třeba každý den jedna. Videorecenze a normální recenze určitě uděláme i web náš, což obstarám spíš já. Spíš tvůj bratr. No, spíš můj bratr, ano. A další, co bych chtěl probrat, je tady z tohohle. Počkej, dávám kill. No, to nemusel. To nemusel, ale já vím. Tak, já jsem 30, Kubíkus je myslím 20, ne, už je taky 30, sakra. A řezník je 5, 6? 5 myslím. 5? Kdybyste si nás chtěli přidat, hrajeme na EU Nordic East. A všichni 3, jak vidíte. A to myslím, bychom už mohli ukončit. No, já už bych to taky ukončila, 2 ještě minutky můžeme protáhnout. Tak ještě minutku třeba. A potom to stopneme a rozloučíme se. A ještě co bych chtěl říct k tomu, že ty videa budou vycházet tak 3 videa týdně, ode mě teda, možná 3 videa, myslím. No já musím zmizet, takže jsem musel použít ultinu. Nechci volat, vypadni to. Já se budu snažit vydávat co nejvíc, ale já to mám blbý, protože se musím střídat u rodičů. Já jsem 2 týdny u mamy a 2 týdny u taty. A u taty můžu jedině natáčet, u mamy bych mohl taky něco natáčet, ale to fakt nějaký starší hry, to už by nebylo tak kvalitní jako tady. Ano. Pokusím se teda něco natočit. Tak, já už bych to asi ukončil, tak já se s vámi loučím. Určitě řezník taky, že? Ano, čau. Tak, já se loučím.